Jo, mimochodem, mimochodem. Ale vás, já vím, že vás to nezajímá asi, ale my jsme s Mumlou jsme takový, Mumlou jsme blázni do Lega. A oni vydali nový hrad. Po pirátské zátoce a pirátské lodi, teda z té zátoce můžete udělat loď, vydali, nebo bude, ještě není úplně vydaný, ale někdy v létě, vydali nový hrad. Oho. Jsou to ty? Jsou to Black Falcon? Tenhle ten starý? Jsem neměl. To bylo tak pár let přede mnou, tyhle ty. Já měl tu sérii potom, to jsem začal mít Lego, dostávat Lego. Já už jsem myslel, že řekneš, že na cestě je Dr. Junior. Jop. Tak určitě. Patnáctset kousků tam bude, no. Není to nějak extra velký, ale nebude to ani extra malý, jako není to úplně to, co bych si představoval. Není to úplně ono. Jsou hezčí hrady, který lidi jako dávají návrhy do toho Lego Ideas. Jestli tady nějaký bude, asi dáme castle. Ale já jako jsou hezčí hrady. Kovodost hezčí hrady. Ale jo, aspoň něco. První vlaštovka. Bohužel to není série, to je jenom v Creatoru. Takže to bude jako jedno taková hubka. 9 plus, to by možná byl doktor schopen postavit. Hele, já už jsem přemýšlel, jak udělám normálně to, jak udělám stream na skládání Lega. Já už jsem si to tady jako to dával nějak dohromady. A si říct, že by to bylo docela voser. Ale jako šlo by to, no. Já můžu dát jednu kameru na monitor a vlastně ji obrátit. Takže budete mít... Dobře, kdybych ji dal takhle, tak vidíte jakoby vzhůru nohama to, co vidím já na stole, že jo. Ale když ji obrátím, tak budete vidět přesně to, co vidím já, takže to bude ideální. A pak druhou webku starší, tak jak mám teďka tuhle. Problém je, že ta starší webka je velmi šajze, takže buď to budu muset koupit novou webku, která bude lepší než ta stará, což by bylo fajn, a nebo nevím. A lepší než dát ten do voka, no to každopádně, to je super. Jako jo, je to taky víc dětský, no, tady ten dráček nějaký trapnej a tohle to, tady nevím, co dělá tenhle pirát. Má pirátský tričko, ale jako je to moc barevný a... Jo, to oni s tím dělají tyhle ty věci, on, ta kovárna třeba. Tohle je teďka kovárna, to je taky Black Falcons. To si musím ještě, za 5000, okej. Okay. Poslední stavebnice, tyhle to si musím pořídit někdy v blízké době, ať to bude vyprodaný. Tohle je super set, přátelé. No, ale ten originál je mnohem takový temnější, takový jako dospělejší. Oni to víc tam dali barvičky, no. Ne, no. Tak to jenom tak jako, že jsem zjistil, že bude nový Lego. Že bude nový hrad. Pač já jako malej ujížděl na hradech a pirátech. Western byl taky dobrý.